me see you move. Jako každý rok se žáci prvních ročníků vydali na adaptační kurz do Žihle. Letos vám nově chceme ve videu přiblížit, jak adaptační kurz vnímají učitelé a co vše obnáší přípravy jednotlivých aktivit. Jsou pro vás hrozně důležití lidé, jsou to vaši třídní učitelé. Magda Zelenková, Vraťka Froudová, Pavel Sovič, Jakub Petrák, Adam Novák, Linda Millerová, zastupující třídní, která je Lenka Švecová. Hlavní součástí pobytu byly aktivity s třídními učiteli a sportovní hry. Tak týmy nakupují profese, máme tady poslíčka, úředníka, učitele, obchodníka, ajťáka, umělce, manažera a investora. A ty potom vlastně vydělávají peníze. No a cíl hry je mít co nejpočetnější tým a vydělat co nejvíce peněz. Poprvé, po 30, poprvé, po druhé, po třetí prodáno, pojďte zaplatit 30. Na kurzu nesměly chybět ani aktivity pod vedením školního psychologa. Důvěra během studia mezi žáky a učiteli je velmi důležitá a tak se některé hry zaměřovaly právě na to, aby se žáci s učiteli mezi sebou co nejvíce poznali a povídali si o svých očekáváních nebo přáních. A s očekáváními také souvisí jedna z aktivit, a to psaní dopisu svému budoucímu já. Přání a očekávání té třídy, co by si přáli pro sebe, pro svou třídu, pro nás jako učitele a naopak mělo tam zaznít, co by fakt jako nechtěli, z čeho by se rádi vyvarovali, co se jim třeba nelíbilo ve škole v minulé nebo co sami nemají rádi, a docela to bylo fajn. Zarazilo mě míra toho, že komentovali, že by neradi se tady setkali s šikanou, čímž teda pro mě vyplývá, že zřejmě něco takového mají za sebou, tak to mě trošku překvapilo, doufám, že u nás to nehrozí. A co mě mile překvapilo, že fandí i nám jako učitelům, tak to jsem ráda, protože jestli jako chtějí, abychom my byli v pohodě, tak by to mohlo fungovat obou straně. Každoročně se hlavní DJ snaží hned první večer studenty zabavit na večerní diskotéce, která ale na poprvé nedopadla podle představ. Asi to musím nějak zvláštnit, aby to přitáhlo víc lidí, takže možná udělám průzkum tady mezi studenty, co chtějí, co by chtěli slyšet. Tak uvidíme, jak se s tím náš DJ poradí do příští diskotéky. Yeah, hold up, wait a minute, let's make this right. You're the only one thing that I need in my life. I ain't never met a girl like you before. I can tell you everything if you need to know. We was perfect before and I made mistakes. Told you I was all in, we could raise the stakes. Even though I'm a player, I ain't contemplate. Now you on a vacay, hotel, heartbreak. Champagne all day, on me, all yeah. Miami with your friends, yeah. Dneska v plánu máme rozběhání, rozcvičení, lehké posilování a závěrečný stretching. Yeah, it's for life, you know we ride or die, ride or die. Yeah, single for the night, but you still mine. And I'ma chill with the shorty just to kill the time, you know. I'm just feeling it like. Ta hra se jmenuje DigiDetox, spojit, sdílet. Je to vlastně princip pokládání otázek, ať už jednotlivci nebo skupině. Za cílem dostat vlastně pocity, emoce, názory, postoje, cokoliv z těch lidí. A osvědčilo se mi to už několikrát i v mimoškolních aktivitách, kdy vlastně ty lidi se tak trochu víc otevřou. Některé kartičky jsou samozřejmě těžší, některé jsou lehčí, ale minimálně donutí tu skupinku trošku se zamyslet. A princip té hry spočívá v tom odložit telefony,
odprostit se od těch všech digitálních věcí, ať už jsou to telefony, tablety, počítače a tak dále, a být v té skupince a sdílet vlastně ty názory na ty určité věci. Sedáme si teď. No, tak, sedíme, a je to. Tak, teď jsme hráli pár takových aktiv, nebo hráli, dělali jsme pár aktivit budujících vzájemnou důvěru a některé ty aktivity byly založené i na vzájemném fyzickém kontaktu. Aby studenti poznali okolí, vydali se hned druhý den na kratší procházku se svými třídními učiteli. Hry na spolupráci v kolektivu a komunikaci nechyběly ani na třídním výletě, jako třeba tady, kdy se studenti snaží společnými silami dostat klacek na zem, aniž by se o nikdo ze skupiny pustil a nespadl jim na zem sám. Cíl cesty byl Wiklan, takže jsme šli na Wiklan. Zajímavý bylo, že když jsme k tomu Wiklanu přišli, tak všichni místo toho, aby se podívali na Wiklan, tak se podívali na displej svých telefonů. Ale na druhou stranu jsou tam nějaký dobrovolníci, kterým jsem jako ukázal, jak ten Wiklan skutečně, nebo proč je to ten Wiklan, tak se tam aspoň pár lidí podívalo, tak to mě mile potěšilo. No a cesta zpátky, tak ta zase s přicházející bouřkou byla taková, že skupinka lidí s vidinou toho, že zmoknou, tak už se pustili do takového jako rychlotempa, tak pak už cesta zpátky byla taková jako rychlejší. Ale myslím si, jak vnímám, tak ten výlet vnímám jako velmi podařený. Každý rok má na kurzu úspěch i karaoke a společný táborák, kde studenti mohli od jednoho z pedagogů zaslechnout tradiční táborové písně v doprovodu s kytarou. Já myslím, že karaoke má každý rok úspěch. Doufám, že bude mít i letos. Já jsem si dopředu připravil asi 6 aktivit na ty volné bloky, přičemž si myslím, že docela dobrý bylo nechat na začátku takový volný průběh kroužku, komunikaci, takový otevřený a potom teprve jít na ty hry, kde jsme se všichni seznámili. Osvědčilo se mi docela psaní otázek anonymních, kdy se ty děcka ptali na věci, které je zajímají. A naopak si myslím, že se mi moc neosvědčilo malování domu, kočky, myši a stromu ve dvojicích jednou tuškou. To si myslím, že bylo poměrně rychlý fiasko a jsem rád, že už to nikdy nebudu muset opakovat. Měli jsme vlastně první sezení s Martinem, školním psychologem, a to bylo super, to si myslím, že ty děti hrozně bavilo. A taky se tam ptali na anonymní otázky, na které odpovídal. A tam vlastně některé ty děti pokládaly docela zajímavé ty otázky, které si myslím, že opravdu byly pro ně důležité. A ač to bylo anonymní, tak to vypovídá vlastně trošičku o charakteru té třídy, takže za mě jako tohle bylo hodně přínosné. A včera hráli vlastně se s Šárkou Flašíkovou hráli hru, kterou vůbec neumím pojmenovat, nevím, jak se to jmenuje, ale běhali do lesa a říkali si básničky, takže to si myslím, že hodně bavilo. Přístavy jsou obchodní hra.
Ten nejjednodušší princip, který vám stačí pro pochopení a abyste úspěšně tu hru absolvovali, je, že máte za úkol levně nakoupit a draze prodat. Vyhrává tým anebo třída, která během té hry vydělá nejvíc peněz. Škola se studenty snaží podporovat i v jejich zálibách a proto rovnou na kurzu probíhala soutěž Žihle hledá talent, kde studenti mohli ukázat, co v nich je. Jo, hej, hej. Tohle funguje, super. Paráda. It's got sight to give you shivers, but it sure would be prettier with you. When I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk. Oh, you're gonna miss me when I'm gone. Живу так у мові я, чужа мене побудія. Пали як судія, не продавай свої душі. A jak to v každé soutěži bývá, tak může vyhrát pouze jeden a rozhodovat letos o vítězi vůbec nebylo pro naši porotu jednoduché. Zuzka Tomanová, Denisa Žežulková. Mezi vymyslel sporty. Záludný pro všechny holky, ale ty to zvládne za pomocí kluku. Jako. Ale jsou dobrý, taky jsem se něco naučila. Bylo to skvělý, si myslím. Letos je to úplná bomba, protože já neučím. Je tady perfektní tým, který dělá všechny tyhle aktivity. Takže dohromady jsem udělala 3 ledolamky. To znamená, stavili jsme se podle barvy očí, podle výšky, no a řeknu teda fail. Jo. Dala jsem si je do kolečka, chtěla jsem, aby to byla první aktivita, to jsem úplně když se takhle řeknu, protože jsem chtěla, aby o sobě řekli 3 pozitivní věci. Nikdo neřekl nic, takže jsem pochopila, že tohle bylo úplně jako nic. No ale pak už jsme se teda začali vyměňovat místa, kdy jsem křičela, kdo dojíždí, kdo kouřil trávu, to už začali se rozehřívat, kdo kouřil a tak. No a pak už to šlo. My jsme tuhle aktivitku zrovna nedělali teďka asi před 10 minutama, kde oni sami museli vyhodnotit, jestli jsou vůdci nebo samotáři, nebo v normálu, nebo komici a tak, tady ty role prostě třídní. A vůdce jsem odhalila hned, myslím si, že už asi jako první den. A strašně moc lidí tam bylo prostě v té neutrální zóně, ale zároveň tam pár samotářů bylo. A to se pozná jako velmi rychle. Jo, jako po pár dnech si prostě učitel všimne, kdo je trošku stranou. Já si myslím, že já tam úplně jako samotáře jednoho nemám, ale je tam třeba pár nebo skupinka lidí, kteří jsou trošičku mimo. A uvidíme, jak to bude do budoucna. Jestli se začlení třeba do nějaký větší skupinky, nebo jestli takhle zůstanou, budeme se snažit je zatáhnout do toho většího kolektivu. No. Psali jsme, nebo studenti si psali dopis svým budoucímu já, který jsem vlastně té svojí minulý třídě dávala k vysvědčení ve čtvrtáku ve druhém pololetí. A bylo to, myslím, jako fakt super pro ně. Já vím, že v prváku je to moc právě nebavilo, když ten dopis psali, ale pak ho dostat prostě v tom čtvrtáku bylo strašně hezký. Na závěr kurzu proběhla poslední diskotéka, no a asi se teda ptáte, jak dopadla?
plans, plans, plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me some space for both my hands, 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 hands. You, you, cause it goes on and on and on. A jak na svůj adaptační kurz vzpomínají žáci po dvou měsících? Takže vy jste se před dvěma měsícima vrátili z adapťáku, tak je nějaká aktivita nebo něco, co jste tam dělali, co si i teďka vybavíte, že jste tam třeba poznali svého nejlepšího kámoše nebo spolužáka? Je něco, co vás napadne, že vás nejvíc bavilo? Asi to karaoke, když jsme celá třída si urvali mikrofon a řekli jsme si, že si jdeme zaspívat Helenu Vondráčkovou Dlouhou noc. Tak u toho, jako my jsme se do té doby jako moc třída nebavili, byli jsme tak jako rozkouskovaní po skupinkách, ale přesně po tomhle a pak ještě na tom táboráku od té doby jsme se začali bavit jako celá třída. My na tom karaoke jsme jakoby taky zpívali celá třída, jenže my jsme se zpívali proti druhý administrativě, s tím jsme se snažili přinutit pana učitele Petráka, aby zpíval s náma, ale on s náma nechtěl zpívat. Takže jako, ale jinak to bylo dobrý. Takže třeba příště, kdyby zpíval s náma, tak by to bylo lepší. Jo, ale jako on zpíval, ale spíš tam stál a dělal, že zpíval, než jako aby zpíval. Jste neměli třídní učitelku na tom adaptáku, tak měli jste nějakou možnost jí poznat potom mimo, nebo jeli jste ještě nikam na výlet? Jo, teď v říjnu jsme jeli do dolních mísečků. A tam jsme byli od pondělí do středy jenom jako třída, naše třídní učitelka konečně a pak i ředitel a ještě někdo. A co jste tam třeba dělali za aktivity? Dělali jsme si jakoby sádrovou prostě masku, že jsme si dávali na obličej sádru a z toho prostě vznikla jakoby maska. Nebo jsme zkoušeli i různé aktivity, které myslím si, že nám hodně pomohly a víc jsme jako ještě víc poznali ty ostatní. Že takovou příležitost jsme zase na tom adaptáku neměli. Myslím si, že naše třída si asi nejvíc užila ty diskotéky, že jsme se tam seznámili i s ostatníma třídama a víc i s naší třídou. A kdybyste teďka třeba mohli něco poradit budoucím prvákům, kteří určitě na adapták půjdou taky, tak aby se třeba nebáli, nebo aby byli víc uvolnění. Je něco, co byste jim vyloženě chtěli říct, nebo že byste mohli něco doporučit? No určitě, ať se jako nebojí mluvit s ostatníma ze třídy, nebo ať prostě se nestydí. Protože jsme všichni ve stejné prostě situaci, všichni se bojíme, všichni jsme mezi novejma lidma. A pro všechny je to nějakým způsobem těžký, ale většinou nás ty lidi prostě vždycky přijmou. A důležitý je prostě mluvit. Rozhodně bych se toho nebál, protože, jak řekla Linda, tak ty kamarády nemusíš mít jenom ve svý třídě, ale i v jiných oborech, protože se tady furt potkáváme někde a není to přesně, že jsme jenom jedna třída furt spolu. Jo, no, taky se hlavně nebát ty školy po adapťáku, protože jako na adapťáku docela nás strašili, že ta škola bude těžká a tak. Nakonec to není zas tak hrozný, ale samozřejmě není to úplně jak základka, je to něco jiného, takže toho se taky nebát. A když teďka s tím dvouměsíčním odstupem vám řeknu slovo adapťák, tak pojedeme třeba takhle do kolečka. Co vás jako první napadne? Piráti. Asi to karaoke. Jsme se vždycky sedli se skupinou a prostě jako jsme se každý o něčem něco víc dozvěděli, takže to bylo docela jako dobrý. Asi tábora, který jsme se uspořádali po druhé diskotéce. Asi polední klidy, když jsme si všichni šli sednout do jednoho pokoje a hráli jsme hry a povídali jsme si, tak to bylo takový hezký.